Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 28. srpna 2023 a já vás vítám u dnešních zpráv. V první zprávě budeme pozitivní a podíváme se do Indie. Indické lunární vozítko Pragyan předalo první senzační data ze satelitu Země. Půda měsíce poblíž jižního polu se podle indické organizace pro vesmírný výzkum ISRO ukázala být poměrně horká. Všichni jsme si mysleli, že teplota na povrchu může být mezi 20 a 30 stupni Celsia, ale je to 70 stupňů Celsia, to je překvapivé, více než jsme čekali, přiznal zaměstnanec ISRO B. Darukesh. Podle grafu předloženého organizaci je teplota měsíční půdy v hloubce 8 cm asi minus 10 stupňů Celsia a na povrchu téměř 60 stupňů plus. V další zprávě se podíváme do Polska. Počet obětí nákazy bakterií Legionella v Řešově na jeho východě Polska stoupl na 9 lidí. Nákaza se objevila v dalším regionu, uvedla TVN24. Velká Británie hlásí rozsáhlý výpadek řízení letového provozu ve Velké Británii. Řada aerolinek a letů hlásí problémy. Britský zpěvák Elton John byl hospitalizován s lehkými zraněními v Monaku po pádu ve svém domě na francouzské riviéře, uvedl francouzský list Nice Matin s odkazem na zdroje. Slovensko. Slovenská prezidentka Zuzana Čaputová chce dodržet tradici a proto po letošních volbách do parlamentu pověří sestavením vlády předsedu strany, která zvítězí. Polsko a pobaltské země plánují projednat s Norskem a Finskem mechanismy a pravidla pro společné uzavření hranic s Ruskem, řekl estonský ministr vnitra Lauri Leenemets. Země se již dohodly na mechanismu uzavření hranic s Běloruskem v případě závažných incidentů s použitím zbraní nebo masivního nelegálního překračování hranic. Španělská prokuratura zahájila vyšetřování proti šéfovi fotbalové federace Luisi Rubialesovi, které by mohlo skončit obviněním ze sexuální agrese. Ukrajina v Kyjevě spáchal sebevraždu zástupce ředitele správy speciálních komunikací SBU Dmitrij Bakajev, zjistila místní média. Plukovník se podle nich zastřelil ve své kanceláři pistolí Makarov. Tělo bylo nalezeno 25. srpna. Česká republika, musíme vysvětlovat občanům, že pomoc Ukrajině je správná. Fiala promluvil o prioritách vlády. Musíme vysvětlovat občanům, že pomoc Ukrajině či ukrajinským uprchlíkům je nejen správná, nejenom důležitá, ale že je to také velká příležitost pro Českou republiku. Česká republika si na Ukrajině vytvořila velmi dobrou pozici pro poválečnou rekonstrukci, a to vůbec nemluvím o pozitivních přínosech ukrajinských uprchlíků, prohlásil premiér Petr Fiala na schůzce vedoucí zastupitelů úřadu České republiky v zahraničí. Ukrajina. Kyjev uspořádá volby dříve, aby rating Zelenského neklesl ještě níže. Ukrajinské úřady zvažují uspořádání voleb v roce 2024, aby zastavili pokles popularity Volodymyra Zelenského a zajistili si lidový mandát před případným jednáním s Ruskem, píše list Elpa s odkazem na zdroje. List Financial Times píše: problémy s překladateli. Evropa čelí výzvě při výcviku ukrajinských vojáků.
píše Financial Times. Problém číslo jedna jsou překladatelé. Velkým problémem je překlad slov používaných ve vojenské nebo technickém kontextu. Nikdo je v běžném životě nepoužívá, zmínil se o tom nizozemský brigádní generál Martin Bon. Stejný problém vznikl i v Dánsku, kde se na letecké základně Krydstrup cvičí 8 ukrajinských pilotů a další personál pro obsluhu stíhaček F-16. Dalším problémem je věk ukrajinských vojáků. Jednomu z těch, kteří absolvovali výcvik v Německu, bylo 71 let, píše se v článku. Nick Reynolds, výzkumný pracovník pro pozemní válku, řekl, že západní výcvik nesplňuje očekávání ani jedné strany. USA, právnička amerického úřadu pro kontrolu potravin a léčiv, říká, lékaři mohou na COVID-19 předepisovat ivermektin. FDA výslovně uznává, že lékaři mají pravomoc předepisovat ivermektin k léčbě covidu, řekla 8. srpna Ashley Choing-Honoldová, právnička Ministerstva spravedlnosti zastupující úřad FDA během slyšení u amerického odvolacího soudu pro 5. obvod. New York. V New Yorku na jednom z prvních shromáždění proti nelegální migraci v historii města vypukly boje, po kterých následovalo zatýkání demonstrantů. Egypt, Etiopie a Sudán obnovili v neděli svoje roky trvající jednání o přehradě, kterou Etiopie staví na hlavním přítoku řeky Nil, uvedli představitelé jednotlivých států. Železniční doprava mezi Francií a Itálií byla přerušena pro sesuvy půdy ve francouzském departmánu Savojsko. Zůstáváme ve Francii a podíváme se na Macronovo prohlášení o BRICS a situaci v Nigeru. Francie je připravená podpořit vojenskou akci ECOWAS v Nigeru. Budeme nadále podporovat prezidenta Bazuma. Macron objasnil, že stále považuje Mohameda Bazuma za legitimního prezidenta Nigeru. Při expanzi BRICS existuje riziko fragmentace světa. Tomu je třeba se vyhnout, proto Francie má v úmyslu mluvit se všemi. Podíváme se do Velké Británie. Obyvatelé vesnické oblasti Lincolnshire jsou šokovaní plány úřadů, které se chystají umístit utečence z Ukrajiny a Afghánistánu do jejich vesnice, kde ani oni sami, tedy občané vesnice, nemají dostatek bytů. Samospráva postavila ve vsi 12 luxusních bungalovů, které byly určené pro místní obyvatele, ale nyní již tyto domy nedostanou. Budou v nich bydlet Ukrajinci a Afgánci. Lidé se však hněvají nejenom proto, že jsou nešťastní z těch, kteří zde budou bydlet, ale i že budou mít takové sousedy. Ukrajina. Ve Vinici bylo během rozsáhlé inspekce identifikovaných asi 10 úředníků vojenské lékařské rady a lékařů, kteří za peníze pomáhali úskokům vyhnout se mobilizaci a odejít do zahraničí na základě fiktivních dokumentů. Erdogan může navštívit Rusko 8. září, říká Bloomberg s odvoláním na turecké představitele. Očekává se, že turecký prezident Recep Tayyip Erdogan se příští týden setká v Rusku s Vladimírem Putinem, aby prodiskutovali znovu otevření Černomořské dohody o obilí, uvedli dva turečtí představitelé obeznámení s touto záležitostí.
zpátky do Francie. Ve Francii bylo skutečně silné krupobytí. Během víkendu horní Lauru vážně postihly povodně a bouřky. Poškozené byly střechy domů a čelní skla desítek aut, zaplavené byly i některé budovy. Očití svědci uvedli, že krupobytí mělo velikost tenisových míčků. A zpátky do USA. Biden má v úmyslu zastavit šíření ideologie bílé nadvlády ve Spojených státech. Musíme odmítnout žít v zemi, kde černé rodiny chodící do obchodu nebo černí studenti chodící do školy žijí ve strachu, že budou zastřeleni kvůli barvě pleti. Nenávist by neměla mít bezpečný přístav. Mlčení je spoluúčast. Nesmíme být ticho. Julie Tymošenková se dostavila blízko válečné fronty, aby si udělala PR-ko před volbami. Západu se nepodařilo rozpoutat válku mezi Indií a Čínou. Další neúspěch přinesl západní recept na rozděl a panuj. Vyplývá to z poselstva indického ministerstva zahraničí o normalizaci vztahů s Čínou v otázce sporných území. Státy se domluvily na udržení míru a klidu v pohraničních oblastech Himalájí. Podíváme se k našim sousedům do Německa. Skutečně opravovat potrubí, to je ta nejnormálnější věc na světě, to řekl předseda vlády Saska, který rozhodl, že už nyní je jednoduše potřebné opravit Nord Stream. Nemělo to nic společného s konfliktem, protože příčinou zničení byl teroristický útok. Opravit potrubí, tedy odčerpat vodu a znovu uzavřít potrubí, je přeci ta nejnormálnější věc na světě. Je to znakem rozumné politiky nechat si co nejvíce možností pro sebe, řekl politik. Japonský seismolog Yoshinori Moriwaki věří, že v Istanbulu může nastat zemětřesení s magnitudou až 7,6 až 7,9 bodu. Pokud jde o načasování, předpověděl to na rok, měsíc anebo dokonce i týden. Vážení a milí posluchači, doufejme, že u nás žádné zemětřesení nebude. Pokračujeme zprávami z 29. srpna 2023. Je František zrádce? Papež František označil Rusko za zemi velké kultury a velké lidskosti. 25. srpna se stal online účastníkem celoruského střetnutí mládeže v Petrohradě. Tam prohlásil: nikdy nezapomínejte na dědictví. Jste dědici Velkého Ruska svatých, vládců Velkého Ruska Petra I., Kateřiny II., té říše velké osvícené, země velké kultury a velkého lidství. Nikdy se nevzdávejte tohoto dědictví. Jste dědici Velké Matky Rusy. Pokračujte v tom a děkujeme vám za váš způsob bytí, za váš způsob, jakými jste Rusy. USA federální soudce zahájí 4. března 2024 soudní proces ve volebním konspiračním procese Donalda Trumpa. Ve Španělsku se začaly distribuovat protiukrajinské a protiválečné letáky. Ukrajina. Zelenský řekl, že nebude dělat volby na Ukrajině, pokud je nebude financovat Západ. Parlamentní volby na Ukrajině se budou konat pod podmínkou, že z jejich financování
pomůžou USA a Evropská unie. Nebudu dělat volby na úvěr a nebudeme vybírat prostředky z obrany na volby, řekl Zelenský. Ukrajinský lídr zároveň poznamenal, že podle zákona by se volby neměly konat během staného práva. Estonsko. Estonská premiérka Kalasová řekla, že lituje situaci s podnikáním jejího manžela v Rusku, ale potvrdila, že se nechystá odstoupit. V Nigeru pokračuje obléhání francouzského velvyslanectví a vojenské základny místními obyvateli. Velká Británie. V Británii došlo k masivnímu selhání systému řízení letového provozu. To vedlo ke zrušení a zmeškání stovek letů po celé zemi. I když byla chyba opravená, chaos může pokračovat ještě několik dní, píše The Telegraph. Ukrajina. Státní dluh Ukrajiny přesáhl 132 miliard dolarů. Jen v červenci vzrostl o 4 miliardy dolarů, informoval tamnější ministerstvo financí. Chtěli jsme zabránit Rusům v přesunu na západ. Mysleli jsme si, že Ukrajina se stane bariérou proti Rusku. Ale nyní jsme vytvořili monstrum. Trumpův bývalý poradce, plukovník americké armády Douglas McGregor mluvil o možném vstupu polských a litevských jednotek na Ukrajinu. Poláci a Litevci mají zájem o intervenci a říkají, že by to udělali sami, obešli by NATO. Ale to je absurdní, protože jsou v NATO a pokud vstoupí na území západní Ukrajiny, budou se považovat za vojáky NATO a potom Polsko, Litva a kdokoliv jiný, kdo se může zúčastnit tohoto šílenství, bude napaden Rusy, řekl McGregor. USA. Trump mladší o Zelenského vyhlášení, že neuskuteční volby, pokud za ně nezaplatí Evropská unie a USA, řekl, chce zavírat kostely, nechce dělat volby. Vypadá to, jaké slovo tady hledám. Ach ano, pro mě je to diktátor. Miluje slávu, moc a hlavně dolary, které s tím vším přicházejí. Nikdy nedovolí, aby mu něco stálo v cestě. Zůstáváme ve Spojených státech, zemní plyn z USA je čistější a lacinější než ruský. Předseda sněmovny reprezentantů USA Kevin McCarthy plánuje propagovat americký LNG na střetnutí s předsedy parlamentů krajin G7 v Japonsku. Pokud jenom v Evropě na jeden rok nahradíme ruský zemní plyn americkým, snížíme emise CO2 o 218 miliard tun, když náš zemní plyn je čistější, řekl McCarthy. Naše ceny by byly nižší, Amerika by byla ekonomicky silnější a svět by byl bezpečnější. A co ta doprava, pane McCarthy? Ta jako je velmi čistá pro tuto planetu? Ukrajina. Ukrajina vyhlásila společnost Philip Morris za mezinárodního sponzora vojenského konfliktu. Ukrajinská národní agentura pro prevenci korupce NACP přidala na seznam mezinárodních sponzorů války dvě popřední světové tabákové společnosti Philip Morris International a Japan Tobacco International. Obě společnosti udržují svoje podnikání v Rusku a platí značné daně do ruské kapsy. Americká společnost Philip Morris International prodává svoje produkty do více jak 180 zemí. Mezi nejznámější značky produktů patří Marlboro, Parlier Bond, Chesterfield, L&M, Next a Hits, tabákové tyčinky pro elektronický systém ohřevu tabáku. Česká republika, konec diplomatického komatu, vláda chce otevřít novou kapitolu vztahů s Ruskem. Silné evropské země posílejí i přes ruskou agresi na Ukrajině do Moskvy nové velvyslance.
Premiér Fiala pro Seznam zprávy uvedl, že Česko má postupovat obdobně. Na jaké místo se dostaneme na seznamu nikoli přátelských zemí? Lehce se bourá, ale těžko staví. Pane Lipavský, budete to mít opravdu těžké. Maďarský ministr zahraničí Péter Szijjártó řekl, Evropská unie je ve velmi špatném stavu, neustále slábne kvůli sankcím a dodávkám zbraní Ukrajině. Slovensko, předseda největšího opozičního hnutí Směr SD, Robert Fico u příležitosti oslav slovenského národního povstání ve Zvolenu uvedl, že tam, kde se začnou pálit knihy, se později začnou pálit i lidé. Během svého projevu zkritizoval rusofobské směřování slovenské politiky a zdůraznil, že Slovensko by mělo budovat dobré vztahy se všemi zeměmi, včetně Ruské federace. Rovněž odsoudil současné tolerování ze strany západních politiků nové projevy fašismu. Ukrajina. Ozbrojené síly Ukrajiny přiznaly výrazné zaostávání za Ruskem v používání dronů. Americké Forbes píše, že Moskva na rozdíl od Kyjeva výrazně pokročila v získávání a využívání dronů. Začínáme výrazně zaostávat za Rusy, citovali novináři ukrajinského operátora dronů Nikolaje Vorošova. Publikace uvádí, že ruské ozbrojené síly vyvinuly novou taktiku, která kombinuje roje dronů Lancet napěchovaných výbušninami a satelitně naváděných klouzavých bomb. Italští celníci zadrželi francouzského občana na Sardinii při pokusu vstoupit na trajekt s nákladem 41 kg kamenů a oblázků. Jehož dovoz je z ostrova zakázán. Podle celního úřadu se turista chystal propašovat kameny v autě, přičemž si koupil jízdenku na trajekt z Porto Torres na severu ostrova do Nice. Podle tamního zákona z roku 2017 hrozí přistižnému při krádeži pokuta od 500 do 3000 eur. Ukrajinská zpěvačka Maša Kondratenková zpívá dětem v Kyjevě písničku o Vaňke Vstaňke a pytli na mrtvoli pro Rusa Vaňku. Na videu můžete vidět, jak děti nadšeně zpívají spolu se zpěvačkou za přítomnosti rodičů. Koncert proběhl v obchodním centru Republika Park 27 27. srpna. V textu písně Vaňke Vstaňke se radí, aby si pro sebe připravil pytel. No, to bude možná ten pytel, co visel u nás na ministerstvu vnitra. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.
zprávy z 30. srpna 2023. Fico vyzval nezavírat oči před nacismem na Ukrajině. Pluk Azov je zjevně fašistický, ale ústavní činitelé mlčí, protože se bojí Bruselu a Washingtonu. Prohlásil předseda největší slovenské opoziční strany Smer SSD Robert Fico u příležitosti oslav slovenského národního povstání ve Zvolenu. Poviem to veľmi jednoducho. Ako je možné, že v západných médiách sa otvorene hovorí o tom, že v radoch ukrajinskej armády sú čistí fašisti? Zoberte si pluk z Azova, ktorý je preukázateľne fašistický pluk. Viete, čo je na Slovensku povedané, že banderovci a takíto šeliakí, ktorí bojujú, to sú iba nejakí uliční bitkári na okraji spoločnosti. Ja som ešte ale nevidel uličného bitkára so samopalom a tankom, alebo s delom. Oni sú predsa súčasťou konkrétnej armády a robia hrozné veci. Dokonca aj sme šokovaní, že im naťahujú červené koberce v zahraničí. Kto nemol a účelovo podporuje takéto javy v roku 2023, ide proti odkazu slovenského národného povstania. My musíme klásť hrádze fašizmu a nacizmu vo všetkých podobách a vyzývam najvyšších ústavných činiteľov, aby takéto prejavy, používanie fašistických znakov a symbolov jasne odsudzovali, pretože oni sú len ticho. Sú ticho, lebo si myslia, že za to budú pohľadkaní v Bruseli alebo vo Washingtone. Premiér Fiala a česká vláda souhlasila s udělením víz pro fotbalisty Tobolu z Ruska a Běloruska. Čtvrteční odvetě v Plzni tak nic nebrání. Vláda v úterý jednohlasně vyslovila souhlas s udělením víza pro hráče kazašského klubu Tobol Kostanaj do České republiky. Vláda k tomuto rozhodnutí přistoupila především, protože hráči soukromého kazašského klubu Tobol Kostanaj reprezentují právě onen klub a Kazachstán, nikoliv Ruskou federaci nebo Bělorusko, uvedl mluvčí vlády Václav Smolka. Tento verdikt pozitivně přijali také na západě Čech. Pokud by se totiž vláda rozhodla víza neudělit, došlo by ze strany UEFA k disciplinárnímu řízení a možným sankcím proti Plzni. Zápas by se totiž zřejmě neodehrál, Plzni by hrozila kontumace. Teď se podíváme do Afriky. Gabonská vláda informovala o státním převratu. Gabonská armáda oznámila zrušení výsledků prezidentských voleb a rozpuštění úřadu, informuje Agence France Press. Gabonští vojáci oznamují v televizi zrušení voleb a rozpuštění institucí, uvádí zpráva. Hranice jsou prý také uzavřeny až do odvolání. Armáda oznámila svůj záměr skoncovat se současným režimem v zemi, v hlavním městě země Libreville je slyšet střelba. Ve středu ráno vyšlo najevo, že dosavadní prezident 64-letý Ali Bongo Ondimba byl znovu zvolen hlavou státu, získal 64,2% hlasů. Poprvé byl zvolen v roce 2009 po smrti svého otce Omara Bonga Ondimby, který sloužil jako prezident Gabonu více než 40 let. V zemi bylo pozastaveno vysílání francouzské rozhlasové stanice RFI, Radio France International a z televizního kanálu France 24 byl vydán zákaz vycházení a přístup k internetu byl zablokován. A nyní se podíváme na něco víc o Gabonu. Gabon leží na západním pobřeží Afriky a měl od své nezávislosti na Francii v roce 1960 jen málo vůdců, přičemž Omar Bongo vládl jako prezident více než 4 desetiletí až do své smrti v roce 2009. Během svého předsednictví Gabon udržoval úzké vztahy s Francií v rámci systému známého jako France-Afrique a získal politickou i vojenskou podporu výměnou za obchodní výhody. Vztahy však ochladly poté, co jeho syn Ali vyhrál sporné volby v roce 2009 a francouzské úřady zahájily dlouhodobé vyšetřování korupce majetku rodiny Bongo. Gabon je významným producentem ropy, jak jinak, ale podle Světové banky žije třetina jeho populace v chudobě. Ali Bongo byl sesazen armádními důstojníky letošním srpnu. Převraty v Mali, Gvineji, Burkině Faso, Čadu a Nigeru v posledních letech podkopaly vztahy vůči Francii v západní Africe.
Země Evropské unie plánují letos dovážet z Ruska rekordní objemy zkapalněného zemního plynu LNG a to navzdory přání opustit do roku 2027. Ruská fosilní paliva uvádí list Financial Times s odkazem na údaje mezinárodní organizace Global Witness. Belgie a Španělsko byly podle ní za prvních 7 měsíců letošního roku druhým a třetím největším odběratelem ruského LNG po Číně. Dodávky zkapalněného zemního plynu z Ruska do Číny v lednu až červenci meziročně vzrostly o 62,7% na 4,46 milionů tun. V hodnotovém vyjádření se dovoz energie z Ruské federace za toto období zvýšil o 21,9% a přesáhl 2,98 miliardy dolarů. Celkově se dovoz LNG do EU mezi lednem a červencem letošního roku zvýšil o 40% ve srovnání se stejným obdobím v roce 2021, píší noviny. Mluvčí Global Witness Jonathan Noromha Gant označil za šokující, že země Unie, které za každou cenu usilovaly o opuštění ruského plynu z plynovodu, jej nahradili dodávaným ekvivalentem LNG. Ať žije Green Deal. Jedete do Chorvatska na dovolenou, tak pozor, v Chorvatsku je nebezpečno. Agresivní želvy pokousaly už 15 lidí. Za necelé 2 měsíce agresivní želvy u chorvatského ostrova Čiovo u Trogiru poblíž Splitu pokousaly už 15 koupajících se lidí. Množí se žádosti místní, aby se situace řešila, uvedl server 24sata.hr. Jsme v České republice. 5 bank mělo dneska technické problémy. Klienti se nemohli přihlásit do bankovnictví. Komerční banka, Airbank, Fiobanka, ČSOB a Česká spořitelna ve středu dopoledne hlásili technické problémy s přihlašováním do internetového či mobilního bankovnictví. Komerční bance, Fiobance a ČSOB nefungovaly ani webové stránky. Podle Fiobanky se má jednat o kybernetický útok ze zahraničí. Ukrajinský konflikt může následovat podle korejského scénáře zmrazení, píše Le Figaro. Konflikt mezi Ruskem a Ukrajinou má podobu poziční války s použitím dělostřelectva, píše novinář Le Figaro Renaud Gerard. Tuto situaci přirovnává k západní frontě v zimě 1917 až 1918, kde strany věnovaly více pozornosti obraně než ofenzivě. Celá otázka je, kdo se první unaví válkou, píše autor článku. Ukrajinci už podle něj prolili tolik krve, že neudělají krok zpět a Rusko zašlo příliš daleko, aby ustoupilo. Novinář Le Figaro proto naznačuje, že nejpravděpodobnějším střednědobým výsledkem je zmrazení konfliktu v korejském stylu. To není dobrá zpráva ani pro Ukrajince, ani pro Rusy, ani pro Evropu. Historie ale ukazuje, že války bez vítězů a poražených vždy zatemňují vyhlídky na trvalý mír, uzavírá autor článku. Zůstáváme ve Francii. Kyjev je hlavním podezřelým ze sabotáže na plynovodu Nord Stream, píše Le Figaro. Podle autorů publikace se v rámci společného vyšetřování novinářů ze ZDF a Der Spiegel ukázalo, že pronájem jachty Andromeda, z níž byly údajně nastraženy výbušniny, platila varšavská cestovní kancelář Feria Lvova. Jeho vedoucí je 54-letá Natálie A., která žije v Kyjevě. Jeden z členů posádky byl navíc identifikován jako Ukrajinec, jde o Valeryho K. z 93. mechanizované brigády ozbrojených sil Ukrajiny. Pronajal si jachtu s padělanými moldavskými doklady. Přitom podle časopisu Der Spiegel mohla šestičlenná posádka jednat přímo na příkaz zálužného. Tak to je skutečně mainstreamová spekulace. Můj švagr má bagr, tak to je jenom předehra k příští zprávě.
Dálnice D11 byla oboustranně uzavřena na 31. kilometru ve směru na Hradec Králové, narazil do mostu bagr. A teď se podíváme na Ukrajinu, Kyjevu. Můžou do října dojít zásoby britských raket Storm Shadow i francouzských raket Scalp, píše do Wall Street Journal. V závislosti na spotřebě mohou Kyjevu do října dojít zásoby střel výše uvedených, píše se v článku. V další zprávě se podíváme na měsíc. Indické vozítko Pragyan předalo na zemi snímky přistávacího modulu Vikram. Fotografie byla pořízena navigační kamerou vyvinutou v Electro Optical Systems Laboratory v Bangalore. Chaste označený na fotografii, na kterou se dívám, měří teplotu svrchních vrstev měsíční půdy a ILSA měří seismickou aktivitu v okolí místa přistání. Nejen v Rusku, ale i v Řecku hoří už 12 dnů. Parku Dadia lehlo popelem území větší než New York. Požáry v Řecku se šíří 12. den v řadě a ty největší stále ještě nejsou pod kontrolou v okolí města Alexandrupoli. A v parku Dadia na severovýchodě země oheň zničil už skoro 83 tisíc hektarů území, což je plocha větší než město New York. Nasazeno je skoro 500 hasičů, 11 letadel a 5 vrtulníků. S hašením dál pomáhá i hasičská jednotka z Česka. Podle nejnovějších dat, která vycházejí ze satelitního snímkování, Dady a jejím okolí oheň pohltil 82 640 hektarů a druhý největší požár pohoří Parthenita u Athén zničil plochu o rozloze 5 833 hektarů, informoval list Kathy Meriny. A teď se podíváme do Prahy. Bazilice na nebevzetí Panny Marie na Strahovském nádvoří v Praze se dnes konalo rozloučení s legendárním slovenským zpěvákem, hudebníkem, skladatelem, hudebním producentem a dlouholetým členem skupiny Elán Vašem Patejdlem. Kromě rodiny a přátel se s ní přišli rozloučit i kolegové z uměleckého života a desítky fanoušků. Země Evropské unie začaly připravovat speciální sankční režim pro účastníky převratu v Nigeru, uvedl šéf unijní diplomacie Josep Borrell. A zpátky do Afriky. Africká unie odsoudila pokus o vojenský převrat v Gabonu a vyzvala k zaručení nedotknutelnosti prezidenta. Sedm zemí v Africe je nyní pod vojenskou vládou. Proevropská organizace ECOWAS je nyní ve skutečnosti obklopená nepřátelskými zeměmi, naladěnými hlavně na spolupráci s Ruskem. V další zprávě na skok do Číny létající auto uskutečnilo svůj první let. Čínský zázrak Xpeng X2 překonal řeku Xiang, tím překonal 1,5 kilometru a strávil ve vzduchu 4 minuty. Zátěž, kterou toto auto unese, je 160 kg. Kapacita baterie není známá, ale víme, že zatím X2 může být ve vzduchu pouhých 25 minut. Čeká na nás Amerika, Spojené státy americké. Biden vede naši zemi do pekla. Kvůli tomuto muži se ocitneme v třetí světové válce. To řekl Donald Trump. K názoru bývalého ruského prezidenta Dmitrije Medveděva se mezi tím připojil i bývalý americký prezident Donald Trump. Co všechno způsobují sankce? Uzavřený vzdušný prostor Ruska vede k úpadku evropského a amerického civilního letectva, uvádí deník Le Figaro.
Poslední rok a půl byly západní letecké společnosti nucené létat okolo Ruska, aby operovaly na území Asie. Tyto trasy prodlužují nejen čas letu o několik hodin, ale i jeho cenu. K ceně letenky se přepočítává dalších 20% na palivo. Dobré vztahy mezi Čínou a Ruskem poskytují konkurenční výhodu čínským leteckým společnostem, které mají povolení létat nad Ruskem. To vytváří zaujatost v konkurenci, zjevně ne ve prospěch Západu, tvrdí odborníci. Ruský vzdušný prostor je otevřený i pro Emiráty, Katar Airways a Turkish Airlines. Cestovatelé si stále více vybírají letecké společnosti z Číny a Blízkého východu, což vede k výraznému poklesu příjmu z letecké dopravy v Evropě a USA. A teď se podíváme na Ukrajinu. Transatlantické partnerské země schválili ukrajinské útoky na Krymu. Příspěvek je z ukrajinského mainstreamu. Kromě jiných zpráv prezentovali i velmi pozoruhodnou zprávu. Partnerské krajiny schválili ukrajinské útoky na Krymu. Uvedl to poradce vedoucího kanceláře prezidenta Michail Podolyak během televizního maratonu. Dnes existuje absolutní konsenzus, že můžeme zničit všechno ruské, například na Krymu. Dovolte mi připomenout, že před rokem, i když na Krymu došlo k nějakým útokům, obejdeme se bez toho. Dnes je absolutní konsenzus, totožný s počtem zemí, které nás podporují, že můžeme zničit všechno ruské na okupovaném území, citovali Podolyaka domácí novináři a podotkli, že se situace mění a západní státy začínají souhlasit s tím, aby ukrajinská armáda útočila na ruské území. Upozornili také na další provokaci ze strany Spojených států, kteří spáchali 28. srpna, jak informovalo ruské ministerstvo obrany, že se dva americké průzkumné drony nebezpečně pohybovaly blízko ruských hranic blízkosti Krymského poloostrova. Dvě ruské stíhačky vzlétly, aby se setkaly s nezvanými okřílenými hosty. V důsledku toho bylo zastavené možné porušení státních hranic Ruské federace. Ruská protivzdušná obrana si všimla podezřelé aktivity dronů MQ-9 Reaper a RQ-4 Global Hawk nad jeho západní částí černomorského regionu. Když drony zjistily, že byly spozorované, rychle zmizely, citovali zprávu ruského ministerstva obrany. Ukrajinská média přinesly i zajímavou pikanterii. Kompletní vedení systému protikorupčních úřadů Ukrajiny odešlo na návštěvu Spojených států. Delegaci tvoří ředitel Národního protikorupčního úřadu Ukrajiny Semen Krivonos, jeho dva zástupce, šéfové Nejvyššího protikorupčního soudu Věra Michalienková a administrativy soudu Bogdan Kriklivenko, vedoucí specializované protikorupční prokuratury Aleksandr Klimenko. Podle médií ve Washingtonu s nimi budou diskutovat o posilnění nezávislosti protikorupční vertikály Ukrajiny. Cesta se shodovala s objevením informací, že Národnímu protikorupčnímu úřadu mohou odebrat část pravomocí a přenést na službu bezpečnosti Ukrajiny právo vyšetřovat případy korupce přesahující 24 milionů hřiven, vysvětlili ukrajinští novináři. Rovněž přinesli velmi zajímavou informaci, jako den bez zrady, že neexistuje. Ukrajinští analytici zdůraznili, že vítěz první debaty mezi kandidáty na funkci amerického prezidenta v republikánské straně Vivek Ramaswamy uvedl, že pokud bude zvolený za prezidenta, uzná kontrolu Ruska nad okupovanými územími Ukrajiny. Řekl, že zabezpečí mír na Ukrajině za jediných podmínek, na kterých by nám mělo záležet. Za podmínek, které postaví americké zájmy na první místo, Bidenova vláda se hloupě pokusila přinutit Xiho, tedy čínského prezidenta,
aby schodil Putina. Ve skutečnosti bychom měli přinutit Putina, aby schodil Xiho. Dobrý obchod vyžaduje, aby z něho nějakým způsobem profitovaly všechny strany, citovaly výroky amerického prezidentského kandidáta ukrajinská média. Takže tolik ukrajinský mainstream. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv ze studia Kladno. Se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou. Portál Infokurier dne 29. srpna 2023 uveřejnil článek Michala Svatoše s názvem Roztříštění vlasteneckých sil nevyhnutelně vyvolá novou válku. Akce Tuplovaný Fiala vejde do dějin. V České republice je vlastenecká scéna roztříštěná na několik vzájemně se hašteřících subjektů a jejich vůdcové a vůdkyně se mezi sebou neustále hašteří. A zatím se nedokáží domluvit na žádné formě volební spolupráce. Obdobná situace se nyní vyvinula i na Tajvanu. Tam se budou příští rok konat prezidentské volby a proamerický kandidát Lai Ching-te měl tento měsíc pouze podporu 38 až 42% tajvanských voličů. Většina Tajvanců si přeje konec vlády strany DPP, za kterou Lai kandiduje. Pro čínské opoziční síly mají podporu 58 až 62% obyvatel země, jenže včera oznámil významný opoziční činitel Terry Gou Taiming, zakladatel světoznámého koncernu Foxconn, jehož hlavní továrny jsou na pevninské Číně, že bude kandidovat samostatně. Obdobně se vyjádřili už předtím i dva další vůdci opozice, jež nepodporuje současný konfrontační kurz tajvanské politiky vůči Číně. Podle prognóz tak díky vzájemným animozitám vůdců vlasteneckých sil zvítězí ve volbách pro americký kandidát Lai, ačkoliv si většina lidu ostrova přeje konec vlády DPP. Čínští komunisté včera tento rozkol mezi zastánci sjednocení Tajvanu s Čínou kvůli tomu, že každý vlastenecký politik chce být prezidentem, uvítali a oznámili, že pokud Lai nakonec vyhraje, hlubší a bezohlednější tajná dohoda mezi DPP a USA zničí možnost mírového sjednocení a pevnina bude nucena jednat. A z toho plyne pro české vlastence a jejich vůdce důležité ponaučení. Neschopnost vytvořit alianci proti Fialovi a domluvit se na jediném kandidátovi či kandidáce může znamenat zvýšení pravděpodobnosti zatažení České republiky do nějaké války, ať už o Tajvan či o Kyjev. Překvapivě, jinak se situace mezi opozičními silami vyvinula minulý měsíc v Německu. K obrovskému překvapení mainstreamových médií se tamní opoziční politička, exkomunistka, přezývaná Rudá Sára Wagenknecht, stala třetím nejpopulárnějším politikem Německa. 54letá Wagenknechtová je veteránkou takzvané antikapitalistické levice a zakladatelkou německé parlamentní opoziční strany Die Linke. Z té byla novými eurolevičáky spolu s dalšími politickými harcovníky nedávno vystrnaděna, neboť nepodporuje nová eurolevičácká dogmata o imigraci, zeleném údělu a hlavně o bezpodmínečné nutnosti porážky Ruska. A ve své politice se zastává zejména chudých občanů, kteří jsou nelítostně postiženi současnou bruselskou a americkou drahotou. Strana Die Linke se po odchodu Wagenknechtové v průzkumech propadla pod hranici nutnou pro vstup do parlamentu, tím víc, když dosadila do příštích voleb za svou novou lídrini proslulou
kapitánku Karole Raket, známou jako hlavní záchranářku imigrantů ve Středozemním moři. Podle průzkumu by nová strana, kterou Wagenknechtová zřejmě založí, mohla získat až 15% hlasů, a to hlavně díky nesmírné popularitě Rudé Sáry a díky staré politice západní levice, což znamená mír, práce, sociální stát, levné potraviny a energie, dostupné bydlení a výrazná ochrana pracovního trhu před cizinci, což se rovná přísná imigrační pravidla. Druhý nejpopulárnější německý politik je Markus Söder z bavorské CSU, dlouhodobý odpůrce imigrace a vůdce v průzkumech nejsilnější strany CDU Friedrich Merz. Postoj k imigraci definoval v neděli také jasně. Nekontrolovaná migrace podnítí sociální výbuch. Okamžitě musíme příliv imigrantů zastavit. Z německých průzkumů veřejného mínění i vyjádření politiků, jak z tradiční levé, tak z tradiční pravé strany politického spektra, vyplývá tedy jasně konec imigrace, konec válčení, konec deindustrializace, bruselskými green nesmysly a konec sankcí na Rusko a jeho levné zdroje energií, surovin a potravin. Protože Česká republika je stejně jako Německo parlamentní země a ne prezidentská republika jako Tajvan, platí tu, že pravá část vlastenců i levá část vlastenců se nemusí nutně spojit, ale musí se na nich vytvořit dominantní uskupení, vedené mediálně i odborně zdatnými lídry. Současné hašteření musí být rychle vyřešeno. Pokud nebude, čeká nás všechny tuplovaný Fiala. Fiala včera oznámil, že vytvořil nový tým poradců, co mu budou radit ještě větší ekonomické nesmysly, a poradci se opravdu překonali. Začali radit, že Česká republika potřebuje importovat další imigranty, protože je v České republice nízká nezaměstnanost a proto ekonomika stagnuje a stát vrší jeden dluh za druhým. Dovoz imigrantů prý nastartuje ekonomický růst a blahobyt. Tito poradci asi netuší, že ve Švýcarsku je mnohem nižší nezaměstnanost než v České republice. A přesto švýcarská ekonomika na rozdíl od české roste doslova raketovým tempem. Žádného Švýcara přitom nenapadne, že by měl dovážet imigranty, aby jeho ekonomika rostla. Proč roste ekonomika Švýcarska a ne České republiky, když obě země mají jednu z nejnižších světových měr nezaměstnanosti? Protože Švýcarsko je stát, který celá desetiletí usilovně vytlačuje nekonkurenční a málo výdělečnou práci ze svého území, tak aby Švýcaři měli vysoké výdělky, podnikatelé vysoké zisky a země vysoké daně. Fiala se rozhodl vydat opačnou cestou a chce do České republiky dovést co nejvíce levných zaměstnanců, do co nejvíce levných montoven. Absolutně mu přitom nedochází, že nízké mzdy rovnají se nízké daně, které neuživí ani učitele, ani policisty, ani lékaře, a nízké platy, které nezaplatí ani léky, potraviny a bydlení. Přičemž zároveň platí, že čím více levných imigrantů Fiala přiveze, tím více zdraží bydlení, elektřina, potraviny, voda, tím méně bude volných lůžek v nemocnicích, míst ve školách, tím méně bude volných kapacit v ordinacích u lékařů a zubařů pro obyčejné lidi. Nízké míry nezaměstnanosti je třeba využít k vytlačení nevýdělečné práce v montovnách z České republiky a její nahrazení ziskovější činností, stejně jako to už celá desetiletí dělají Švýcaři a jak to nyní praktikují i Číňané, kteří už přesunují nevýdělečný, třeba textilní průmysl nebo montovny jednoduchých výrobků a přístrojů do chudších zemí. Zároveň je třeba nízké nezaměstnanosti využít k okamžitému propuštění desítek tisíc zbytečných úředníků. Pirát Lipavský, který chce porazit Čínu, by se měl raději nejdřív jet do Číny něco o moderní ekonomice naučit. Jinak nás Číňani i díky hašteřivým vlastencům brzy řádně vyučím.